Dobrý den, milí televizní diváci, vítám vás u sledování litovelského infokanálu. Městský úřad Litovel informuje občany, že místní poplatek za komunální odpad pro rok 2018 činí 500 korun za osobu a rok a je splatný stejně jako místní poplatek ze psů do konce června 2018. Oba poplatky je možné uhradit těmito způsoby – hotově nebo platební kartou na pokladně Městského úřadu Litovel nebo bezhotovostně převodem na účet 19-36-20-811-0100. Pro identifikaci bezhotovostní platby je nutné použít buď variabilní symbol nebo avízo platby. I v letošním roce proběhne v náhodně vybraných domácnostech České republiky statistické šetření s názvem Životní podmínky 2018. Šetření navazuje na předchozí ročníky a bude probíhat od 3. února do 27. května 2018 prostřednictvím speciálně vyškolených tazatelů. Případné informace podá pracovnice Krajské správy Českého statistického úřadu paní Jana Matoušková na telefonu 736 509 056. A nyní mám připraveny informace o kulturním dění v našem městě. Období plesů pokračuje v pátek 9. února tradičním plesem rodičovského sdružení při základní škole Vítězná. Začátek je ve 20 hodin ve velkém sále záložny. Fotbalisté TJ Tatran Litovel se po krátké pauze rozhodli obnovit tradici fotbalových plesů a pořádají reprezentační ples oddílu Kopané. Ples se uskuteční v předvalentýnovském termínu v sobotu 10. února 2018 od 19 hodin. Žhavou novinkou je místo konání plesu, velký sál záložny v Litovli. K tanci a poslechu bude hrát skupina Drive. O týden později, v pátek 16. února, jste zváni na 32. hanácký bál. K tanci i poslechu bude hrát ve velkém sále Fantastic Band Moravský Krumlov a v malém sále hanácká muzika Litovel. Vystoupí také folklorní soubor Hanačka. Začátek je taktéž ve 20 hodin. V pondělí 12. února můžete navštívit přednášku doktorky Hany Váňové, praktické lékařky se zaměřením na akupunkturu, ajurvédu a homeopatii. Přednáška o imunitě, o tom, proč přibývá alergií a autoimunních nemocí, začíná v 18 hodin v koncertním sále městského klubu. Na úterý 13. února v 10 hodin je ve velkém sále záložny připravena divadelní pohádka pro nejmenší Sůl nad zlato. V Litovelském muzeu bude od 12. února zpřístupněna výstava Obec Luká. Představí se další obec mikroregionu Litovelsko, včetně místních částí Ješov, Javoříčko, Veselíčko, Střemeníčko a Březina. Vernisáž proběhne v muzeu ve středu 14. února a výstava bude otevřena až do 15. dubna. Zatímco jedna výstava v únoru začíná, tak jiná končí. Již od 8. ledna můžete v prostorách Turistického informačního centra zhlédnout výstavu 70 let založení oddílu Kuželek v Litovli. Na výstavě jsou k vidění archivní dokumenty o založení oddílu, historické fotografie z aktivit oddílu, sportovní materiály či dresy. Výstava potrvá do 21. února. Základní umělecká škola Litovel pořádá v pondělí 19. února od 17 hodin klavírní koncert žáků v koncertním sále městského klubu. Jste srdečně zváni. V úterý 20. února pořádá městský klub další z koncertů Kruhu přátel hudby, koncert smyčcového tria Kinský trio Prák. Ve čtvrtek 22. února se můžete těšit na představení Pražského divadla Bez zábradlí Skleněný zvěřinec. V roli bláznivé opuštěné matky Amandy se představí Simona Stašová. V příštích minutách můžete s kamerou zavítat na mezinárodní veletrh turistických možností v regionech Region Tour 2018, který se uskutečnil na brněnském výstavišti ve dnech 18. až 21. ledna. Město Litovel se tradičně prezentovalo na stánku Olomouckého kraje.
star above knows the one I love. She's here, just here. And the moon on high knows the reason why. Sweet here, yes here. No one else in tears ever shared my dream without you. I don't know what I'd do in this heart of mine. Thank you.
Ve středu 24. ledna se ve Velkém sále záložny konal koncert operní pěvkyně Andreji Kalivodové a moravského klavírního tria. Přinášíme vám ukázku z koncertu a rozhovor s paní Kalivodovou. Za malou chvíli ožije Velký sál záložny operní hudbou. Čeká nás koncert operní pěvkyně Andreji Kalivodové a moravského klavírního tria. Já nyní paní Andreju Kalivodovou vítám u mikrofonu. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás. Jaký repertoár máte na dnešní večer připravený? No ten nejkrásnější, samozřejmě výběr z Carmen, máme například také Albinonyho Adagio, máme i starou hudbu, takže Georg Friedrich Händel, například Lascia Chiopianga z opery Rinaldo, Ombra Mai Fu z opery Xerxes, takže opravdu ty nejkrásnější pecky. Kdy a jak jste získala vztah k opeře? No, už jako malá holka jsem vždycky chtěla zpívat, ale je pravda, že opera přišla až trošku později. Nejdříve na prvním místě byla ta touha zpívat a potom teprve opera. A zpíváte raději v opeře nebo na solových koncertech, jako třeba dnes? Obojí. To se tak krásně doplňuje a je fajn vždycky, když prostě zaspíváte to velké představení v Národním divadle. Tam je opravdu pro mě velká čest, že mohu zpívat a stát na těch prknech. No a potom zase takový krásný koncept, že komorní tvorba by se absolutně neměla podceňovat, protože je to něco niterného, něco velmi intimně krásného a já vlastně velice ráda koncertuji a například moravské klavírní trio, to je pro mě vizitka vždycky kvalitní a krásné spolupráce, protože je to zase něco jiného než jenom s klavírem, takže si to krásně užívám. Která z operních rolí pro vás byla taková životní, zásadní? No, tak určitě Carmen a Ježibaba. A máte ještě nějakou vysněnou roli, kterou byste si ráda zahrála? Mám a teď se na ní velice těším, bude to Ulrika v opeře Maškarní ples, takže na prknech Národního divadla. Pak, protože miluji ruskou tvorbu, tak se velice těším na Prokofieva, kterého budu také dělat příští sezónu, Láska ke třem pomerančům, kde mám hlavní roli princezny a velice bych si někdy udělala ráda Dalilu. Takže postupně, protože přece jenom mám dvě malinké děti, takže se na ní také budu těšit. Teď tak jako dozrávám, protože jsem v těch nejlepších letech mezzosoprán, takže dozrávám do toho, do těchto krásných rolí a těším se na ně. A dneska mi držte velmi palce a všechny pěsti, protože já jsem myslela, že dneska koncert budu muset rušit, jelikož ráno jsem byla úplně bez hlasu, takže operní pěvci to tak někdy mají, že zkrátka, když ten hlas začne odcházet, tak je to, jak by řekl můj syn, starší průšvih. Ale naštěstí jsme to zachránili s paní doktorkou Heindlovou, takže antibiotika nastala a ty správná, takže jsem ráda. Takže moc děkuju a těším se moc na koncert. Já vám děkuju za rozhovor a držím pěstě, to dnes vyjde. Děkuju moc, to moc milá a krásná. Děkuju. Díky. Ve čtvrtek 11. ledna byla ve Velkém sále záložny uvedena velmi populární stand-up comedy show Na stojáka v podání Lukáše Pavláska, Petra Vidry a Arnyho. Kromě ukázky pořadu přinášíme rozhovor s Lukášem Pavláskem. Dnes večer nás čeká stand-up comedy show, ve které se představí komik Lukáš Pavlásek. Jsem moc ráda, že přijal pozvání k našemu mikrofonu. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak jste se dostal k žánru stand-up, kdy jste poprvé vystupoval před diváky? No tak já jsem vystupoval vlastně už jako malej, jsem dělal různý scénky, výstupy, jo, třeba doma jsem dělal představení pro rodinu, protože to bavilo na táborech, různý scénky a tak. No a potom postupem času, že v 15 letech jsem jako každý v pubertě založil kapelu, na koncertě té kapele jsem taky dělal ty scénky mezi písničkama, no a potom v roce 2005 jsem šel do pořadu Na stojáka, začal jsem vystupovat profesionálně.
Jsou vaše scénky dopředu připravené, nebo se jedná o improvizaci? Jsou připravený, jsou. Když je něco novýho, tak mám třeba, tak je tam ty improvizace víc, protože se tak těma představeními vyvíjí, že se tam vždycky něco přidává, ale jako ten základ je vždycky připravený. Většina toho výstupu, třeba 80%, je připravená velice pečlivě dopředu. A o čem vyprávíte nejraději? No ovšem, tak nejlepší jsou témata prostě takový běžný ze života. To zná každý vlastně, co zažívám vlastně, že jo, jako to prostě zažíváme, no, v životě. Ano, se probudíte, jdete někam dělat nějakou práci, že jo, nebo půjdete na oběd, večer se svým partnerem nebo partnerkou, jdete třeba do kina, tak takový ty běžný prostě věci ze života, no. Nakupování, rodina. A na co nejlépe reagují diváci? Dovolená, chalupa, práce, prostě život. No reagují na to, co znají, to z toho života právě, no. A zítra nás čekají prezidentské volby. Bude některý z výstupů třeba i o tom, nebo se politice vyhýbáte? No, taky mám někdy tam třeba nějakou třeba narážku nebo trošičku chvilkový for, ale obecně ty politické témata moc nepoužívám, protože to jako hrozně rychle stárne. Jo. Já potřebuji, aby ten výstup mi fungoval jako dlouho a mohl jsem s ním vystupovat i třeba několik let s tím výstupem. Že jo. Takže a ta politika se samozřejmě mění a ono spoustu věcí se třeba i zapomíná. Že jo. Některé aféry, kauzy, ty se člověk třeba může dělat legraci a třeba za měsíc už to kolikrát lidi ani neví, že to bylo. Jo. Takže jako občas tam nějakou narážku, nějaký vtip mám, ale je to jako, myslím si, v okrajově tak spíš jenom. No. Mýval jste třeba někdy ze začátku strach, že se diváci nebudou smát? Ten mám furt, to se může stát pořád. Kromě stand-upu se věnujete také divadlu. V jakých divadelních hrách vás v současné době můžeme vidět? No já hraju v takové divadelní hře Celebrity SRO. To je hra od Antonína Procházky, známého režiséra, autora z Plzně. Tam hraje se mnou třeba tam hraje Adéla Gondíková nebo Kateřina Macháčková, Oldřich Wiesner. To je taková hra jako ze zákulisí natáčení seriálu. Potom hraju s Martinem Zbroškem a s Pepou Poláškem takový představení Milostný trojúhelník, což jsou divadelní improvizace. To já jsem se ptal na tu improvizaci, tak to jsou fakt improvizace, to je představení, které hodinu a půl v podstatě vymýšlíme na jevišti. A utvoříme tam vlastně celou hru, celý příběh před zraky diváků. Tak tohle třeba hraju. No. V listopadu loňského roku vám vyšla kniha Ajťák vrací úder. O čem je? No je to taková humorná knížka o ajťácích, ale je to tak zase ze života, jo. To je ty ajťáci jen takový prostředek k tomu, že jsem si říkal, že to prostředí je taky jako srandovní, že o ajťácích se říká spousta kliše, že jsou mimo a tak, tak to mě jako dalo spoustu jako podnětů k různým humorným situacím, co se může stát takovým ajťákovi, když jako vstoupí do normálního života. Tak o tomhle ta knížka je, no. A spoustu knih jste napsal taky pro děti. O čem píšete pro ně? Já jsem napsal pro děti 3 knížky básniček. Ta poslední se jmenuje Vetně jako vranci, jdou 3 počuránci. A to jsou takový humorní básničky. Myslím si, že mezi dětmi jsou celkem oblíbení, protože jsou trošku zlobiví, že to nejsou takový ty básničky zlobě poučové nebo tak. Můžu říct třeba jít na ukázku. Jmenuje se Známky. Je to o jednom chlapečkovi, protože každý chlapeček to sbírá a ten chlapeček sbírá známky. Někdo sbírá autíčka, někdo hrady zámky. Já mám také koníčka, sbírám špatné známky. Mám tam 8 pětek, pár trojek jak sluníčka. Občas jako zmetek se tam vloudí jednička. Tam mi kazí sbírku, já na protest povstanu a poctivou 4 snad místo ní dostanu. Docela mám i ohlasy na ty básničky, že třeba mi píšou i učitelky, že to třeba ve škole děti čtou, že si jim vyhrávali i v soutěži třeba s tou básničkou. A zkoušel jste třeba žánr stand-up přenést jako k dětem, že byste zkoušel nějaké scénky pro děti? To ne, no. To zase mám to tolik hodně jako různých vystoupení, že kdyby mě to třeba napadlo, tak bych asi na to neměl čas. Jakože mám jako spíš to jako tolik aktivit, že jsem na tím ani zatím jako nepřemýšlel. Jaká tedy další práce vás čeká v nejbližší době? No tak čeká mě to spousta, no tak hodně těch představení, o kterých jsem mluvil, tak já mám vlastní one-man show, Kdo nepláče, jiný Čech, se kterou taky hodně jezdím, no. Čeká mě natáčet takový jeden větší film letos a no, chtěl bych taky to spoustu napsat novýho, no, tak uvidím, co všechno, jako, jak to všechno budu stíhat, no, tak jak to postupně stíhám, tak to dělám. Já vám moc děkuji za rozhovor a přeju vám, abyste stihl všechno, co si přejete. Děkuji. Já vám taky. A všem divákům taky. Stihněte všechno a ještě klidně i víc.
se indiskrétce nevyšel, nebo co tě do toho vůbec, jaký to mám? Protože to je toho věda, že mluví teda problémy, co je. To je fakt strašný, já nechápu, moc za to nemůže, teď už jste tady kolektivně šikanujeme, že o tom mluvíme vlastně, divadelní šikana. A vlastně, zejména díky tomu, jak výborně to ten Jaromír Svrchu uvádí, on právě při těch úvodech, který teda čte s tím zařízením, no, on mluví, jako kdyby ho neustále někdo dofukoval. Slovenská rocková skupina Desmod vystoupila 29. listopadu ve Velkém sále Záložny. A protože do prosincového vánočního vysílání jejich koncert tak úplně tematicky nezapadal, tak přinášíme ukázku z něj a rozhovor s frontmanem skupiny Mário Kolárem až dnes. U mikrofonu vítám Mário Kolára alias Kuliho, zpěváka slavné slovenské skupiny Desmod. Dobrý večer. A dobrý večer, zdraví vás slavný zpěvák slavné skupiny, ahoj. Jak se stane, že jste zavítali do Litovle, malého moravského města? Tak nám nepríde Litovel, také malé mestečko, hej. My jsme rádi, že nás zavolali, a že tu bol záujem o náš koncert a tak jsme si povedali, prečo nie, prídeme a predstavíme náš nový album. Hrajete rádi v Česku? Áno, veľmi rádi, pretože tu sú ľudia ešte takí, by som povedal, nie sme tu tak okúkaní, čiže sme pre nich niečo nové a my si tu testujeme nové pesničky, staré pesničky, ako ľudia reagujú na naše texty, na našu hudbu a vlastne potrebujeme ten spätný feedback, pretože už doma je to predsa len už zaužívaná značka, tá naša kapela, tým pádom tu si to tak vlastne, tu zažívame to, čo sme zažívali na Slovensku pred 15 rokmi. No, vy jste to tak trošku nakousl, jaké písničky dnes večer teda vaši příznivci uslyší? To jsem rád, že se pýtáte. Naši priaznivci dnes večer budou počuť písně nielen staršie, které možno poznají z jiných albumů, ale budou počuť hlavně z nového albumu. Jsme přinesli skladby a dá se povedať, že zahráme 70% nového albumu. Hej. Teda, ak si spomenem na texty, ale málo by to být OK. Která písnička je teď divácky jako nejžádanější od vás? Wow, ono je to, by som povedal, že také rôzne, ono každý si tam nájde také svoje, niektorí majú radi skladby, ktoré vôbec nie sú singlami, ale myslím, že zároveň je to, teda pardon, teraz je to single, ktorý je vlastne nasadený do rady a volá sa Nevrav mi, aký som. Můžete nám prosím vás prozradit, jak ta vaše kapela dlouho funguje a kdo píše texty, kdo hudbu? U nás je to tak podelené, že vždy robíme hudbu aj texty spoločne, tak si to aj píšeme vlastne na nahlášky do Sozy. Ahoj, Soza. Vy máte vlastne osu, áno. Ale je to tak, že texty si väčšinou robievam ja s niekým z kapely. Teraz napríklad pri poslednom albume to bolo s našim klavesákom Martinom. No a hudbu vymýšľame spolu na skúškach, spolupracujeme, každý prinesie nejaký nápad a ten sa potom rozoberá, doľaďuje a zveľaďuje. Takže máme to, je to taká spoločná práca, celá je tá hudba, ten album, CDčko, tak se to povie. Všechno dohromady. Ještě nám prozradit, co chystáte na příští rok? Fú, tak toho máme veľa, ale nemůžeme to prezradit, lebo stává se nám často, že potom to robí někdo jiný, že nás predbehnú, vej. Tak my bychom neradi prezradili, že chystáme veľké turné. Ale nie, to sme mali už tento rok. Na budúci rok veľa koncertov, letné festivaly, naša priorita. Chystáme taký špeciálny teatroch set, to je zmes slova a hudby, ale to sú väčšinou november, december, čiže záver roka, 11. 12. mesiac. A chceli by sme samozrejme sa vrátiť október, to je 10. mesiac, prísť na Moravu a do Čiech, obehať si kluby. Trošku skúsiť aj tú klubovú scénu, pretože to chceme zažiť. Na Slovensku tá klubová scéna moc nefunguje. A nie je tak dobre, ako tu u vás. Ja vám ďakujem za rozhovor. Přeji vám, ať vám vaše plány vyjdou a zase niekdy na videnou u nás. Tak mne sa s vami tak dobre rozhovorovalo, že ja by som ešte dal ešte poťahnime ešte dve otázky. Ďakujem veľmi pekne, zdravím všetkých, ahojte. Díky moc. Díky.
Dolina. Je náš dáč,
Definitivní rozloučení s litovelským adventem 2017 připomeneme koncertem Hanácké mozeke, která spolu s hosty z Hanácké ambasády zahrála v neděli 17. prosince již tradičně v Husově sboru. Vážení a milí. Rok se s rokem zešil, na dveře zas jož klepou Vánoce. Města a dědiny se oblíkly do svátečního vávo, třpiticího se a zářícího, a protože se brzo stmívá, ožívají si to svou parádo do sedosti. O vánočních stromů se na náměstích schází lidi, aby se zahřále horkým punčem, ale hlavně proto, aby si popřále klidný a pokojný svátek. Ale také se vám představí před nadějný maličký holosvistke. Chodí ho teprve do třetí třídy, ale dej jim to náramu. Tož ať vám tóne vánočních písní, které za chvílku oslyšíte, ještě dlouho znějou v srdci. Krásné růsty. Thank you.
tak jsem byl pozvaný, abych zas jednou promluvil pěkně pohanácky. Když totiž nějaký čas k vám nepromluvím, tož hned začíná pracovat ta šoškanda, že jako sopré, říkala jedna paní, zavřené, že to by z důvěry hodného místa. No co by v base hledal za štěstí, ještě tak mazat baso, jak se říká. Tak to je. Nebo zas druhá paní povídala, teď ono už dávno nežeje a je v nebi. Já poslouchám a povídám, paníčko, takový řeči si ošporujte. Já jsem sice jináš hodný člověk, ale ještě ne tak hodný, aby si mě bral pánů do nebe. Já ještě musím trochu tého očesce z mou hospodeňo na tímto světě vetrpět. Já nebe to bylo to opravdový hanácky nebe, jak bývalo kde se, za krále ječmínka, tož to já, to bych si dal říct. Bývávalo to pěkný v těm hanáckým nebo za krále ječmínka. Však když stařeček omírali, tož mě dali o tým nebo a i takovou napsanou říkánko. Co oni dostali od jejich stařečka, když omírali, a tam je to aj na věčný čase zapsané, jak to vlastně bylo, to hanácky nebe, tož vám to přečtu. Hanácky nebe. To hanácky nebe bylo pre jak bože. Všecko pěkně rovný, jak jdeš hanák bože. Hanák křevo psává, ale oral rovno. A když už měl zával, však to bylo skrovno. Včel vše hanák rovno, nedrží se ploho a má z toho tolek, že jde z dloho do dloho. Tož to naše nebe, jak moři bylo, hanákům se pře něm spokojeně želo. A byla v tém mořo potra, místo vode, a v té potře šeške velký jak hrode. Velký jak hrode, lehký jak pěre, a kdo jedno snědl, měl prý dost zaštere. V tém mořo byl kopec, a v tém kopco sklopec. A ten držel helmo, hodinka, hanáckýho krále ječmínka. Vánoční čas. Jak ten čas letí? Ještě onehdá jsme v zahradní restaurace, vylgalé piviska, jednoho nem na žížeň, rychlo za něm drohy, protože než ho ten pingl přenese, tak ten bedren z člověka veprchá. A vydá, jož jsou zástoť ten vánoční svátky. Já, jak možná někteří víte, chodím na Štědré den ještě dopoledne do krána. Ne, že bych čekal nějaké velké kšeft, ale chodím tam hlavně balet ve svý dárečka. A při té příležitosti prodám pár knížek několika zoufalcům, kteří se ráno zbadí, mrknou do kalendáře a s hruzou zjistí, že jsou Vánoce. No a potom přende nekevý kamarád, který teda potratit nehodlal, ale slyšel, že na Štědré den podávám štamprlo. Tak šel náhodou okolo. No a to je přece krásné. Dáme si tu štamprle a zmávnutím roke, že letu zase je to v zlatý prasátko vyhovizem, si nalajem drohu. Já si to můžu dovolit, protože nemám nad sebou jinýho šéfa a velím si sám. Takže mě nikdo nemůže propastit za pití na pracovišťa. To bývá okolo 12. hodiny, kde konečně na pár dní vepinám topení a zamekám prodejnu. Pravidelně ještě o půl jedné volá nějaký nešťastník, že nestihl přejít
a Išlebek se ještě nemohl vrátit prodat mu nějakou hovadinu. Natož behovím, ale přiznávám se, že ho odbývám dost rychle. Přece jenom rodina je rodina. A pak jož následuje tradiční vánoční program. Samozřejmě, také to rád, že se vás můžu zastat, něco říct a podívat z očí do očí. Pro mě je advent, ve až to znáte, tady v tom kostele něco vzácného. A tak jsem vzpomněl, že jsem kde se přeznával na to malé dětství, kde jsem psával Ježíškovi. To byla vzácná doba. To byla sakra přání, co člověk všechno chtěl a také to dostal. Pravda, než to největší, moje první bylo takový malý nákladní autičko. Ta doba příchodu, ta doba plnění si přání a ta doba těch tradic. Tyho si strašně vážíme, budeť. Teď jsme vymysleli kanadská ambasáda. Například to byla legrace. A podívejte se, jako se dlouho známe. Jak jsme vymysleli s kanadskou muzikou, tady to nádhernou symbiózou. A jak se hrdě hlásíme, že si to nenecháme vzít. A tak pojďme do té příští neděli. Pojďme teda k tomu štědrýmu večeru. V tím krásným očekávání, že si nikdy nenecháme vzít to, že se podíváme jeden druhému do očí, podáme si ruku. Popřejeme si všechno nejlepší a že nám bude dobře v celé té krásné tradice těch našich křesťanských Vánoc. Tak šťastný a veselý. Kde je mě velkou cťou převítat tady naše malé holslezské Verunko, Johanko a Amánko. Pojďte, děvčata.
Touto reportáží končí naše dnešní vysílání. V rámci cyklu Stalo se před 13 lety se vrátíme do února roku 2005. Další premiérové vysílání můžete sledovat ve středu 21. února. Reprízy jsou vysílány denně vždy ve 6:45 a v 11 hodin ráno i večer. Nové vysílání najdete v aktualitách na stránkách města nebo pod odkazem televizní vysílání či přímo na adrese infokanal.litovel.eu a také na YouTube po zadání kanálu litovel.eu. Přeji vám hezký zbytek dne a příště zase na viděnou.